Takže čau lidi, tohle je první díl z mého singleplayeru a založím si svět. Tak a půjdeme hrát. Hraju Youthbox. Je to verze 1.2.3, ale už dávno vyšla 1.6.2. Takže jsme začali tady. Tohle se může hodit, takže už by bylo třeba někde najít vesničku, aby jsme mohli třeba obchodovat. Když natěžím nějaký strom. Tak. Už mám 20 dřeva. Kdyby tu kdekoliv být vesnice, tak zkusím ji třeba najít. Kdyby tu byla někde poblíž vesnice, tak to uvidím na mapě v rohu. V pravém rohu, ale jak vypadá, tady budou zombíci, takže tam bude nějaká jeskyně určitě. Přímo přede mnou je tady nějaká jeskyně. Teď pode mnou je jeskyně. Aha, tady. Ovšem, já tam teď nechci jít. Tam je taky jeskyň. Půjdeme dál. Tady to vypadá trošku dobře. Takže tady se na chvilku zastavíme. Trošku zaberáme tady tohle. Tak, zkusíme, jestli spadne celý strom. Aha, tak ne. Nechci ho těžit, protože je moc veliký. Kdybyste věděli nějaké lepší rady, co a jak třeba, nějaké, jestli jsou tu drahé věci třeba a takové, tak napište do komentáře a rozhodně mi to hodně pomůže. Možná příští díl budu natáčet s kámošem. Hop, hop, hop. Tak. Rozhodně pište, kam mám třeba jít, co mám třeba najít a takové. Pište, co mám třeba dosáhnout, kam mám třeba, co mám třeba vytěžit a takové. Jsme se dostali trošku někde, kde by mohly být příšery. Jsme na pláži někde. Jo, jsme tady někde na pláži. V té vodě jsou naši. V té vodě jsou přátelé. Takže tam asi nebude zas tak delfín nebo žralok. No lepší je to, když si stoupnete tady a čekáte, až k vám přijde ten žralok.
Ne, zuby. O, co to bylo? Au, ne. Jedem si. Otrava, je. Do té vody už radši nechci. Ještě co třeba znamená to bílé, jakože třeba, jestli to něco třeba znamená, a došli jsme někde. Vypadá to, že jsme došli k nějaké vesničce. Au. Co děláte, chachna? Tam je ostavuje. Jsou soukromé částky. Tady bude asi hlavní budova, že? Jo. Takže prodáme trošku dříví. Necháme si trošku míň. Tak a uvidíme se u příštího dílu. Čau.